Ahoj, vítejte u nového vlogu. Dneska máme teda středu. Já jsem akorát teď dorazila do práce a venku je zima jako kráva. Já už jsem doufala, že to bude lepší, ale včera tady zase u nás snížilo. Takže máme všude sníh a je tam asi minus jeden stupeň. Tady jsem zase nabalená klasicky tady ve svetru, pod tím mám ještě triko s dlouhým rukávem a teplý ponožky. No, ale co jsem vám chtěla ukázat? Počkejte, je nějaká přesvětlená. Jo, co jsem vám chtěla ukázat, je teda ta kuchyň, protože samozřejmě zapomněla jsem ji natočit, takže vám ji ukážu teď. A co se bude dít v tomhle vlogu, absolutně netuším. Nemám žádný plány, klasika, a hlavně tenhle týden Honza má dva zápasy, takže vždycky budu pospíchat po práci domů za Teušem, ale uvidíme, no, co se bude dít. Takže tak. No a jdu na tu kuchyň. Je tam nepořádek a tak. A takhle vypadá ta naše kuchyň v práci. Je naprosto úžasná. Takováhle barva teda té linky, podle mě to docela dobře zachycuje to světlo. Je to taková hnědošedá. A takhle vlastně barva té kuchyně, ta je taková šedomodrá a má takový jednoduchý uchytky. A tady máme teda podle mě schovanou tu, jo, tady máme schovanou lednici a tady máme takhle mikrovonku. Detailu vám nebudu ukazovat, protože už je tady klasický nepořádek, ale takhle vypadá teda z dálky a jsme s ní teda hrozně spokojený a je to úplně něco jiného teď umývat to nádobí, když máte tu kuchyň. No, ale já jdu teda pracovat, protože dneska jdu domů trošku dřív za Teušem, vzhledem tomu, že Honza odjíždí dneska ráno brzo na sraz. A ještě si jdu udělat čajík, protože jak jsem říkala, venku je zase zima, takže mám to všechno, co jsem potřebovala. Teď jdu najít auto, protože absolutně netuším, kde stojím. Jedu domů. A tam vám pak řeknu super zprávy, co jsem se dneska dozvěděla od Honzy. Takže jdu. Teď nic nezajede. Držím to blbě, protože i mi to holky před těma lidma tady. Ale mám, co jsem potřebovala. Vyrážím za Teušem. Nazdar. No, co to tady máš? No nazdar. No jo. No jo. No nazdar, Teušku. Dáš mi pušu? Dáš mi pušu? No, no, no. Jestli slyšíte teda, tak mi tady chrochta, ale jenom v rychlosti jsem si tam byla vyzvednout tady ten Goof Proof Brown Pencil od Benefitu v Sephoře a mám tu barvu 2,5, protože už mi došel a potřeba jsem novej, tak jsem si to tam jenom objednala k vyzvednutí, protože na odesílání ho bohužel neměli, to by bylo všechno a já jdu koukat na fotbal tady s Teuškem. Co? A než mi teda zapadne sluníčko, tak podle mě, co jsem vám říkala, co mi napsal Honza, jak jsem byla na tom parkovišti, tak dneska hraju teda s Opavou. Ráno jsme se normálně viděli, protože šel s Teušem dřív, protože už tam kňučel. A o 11:30 mi napsal: Jimbo, tak jedu na šití do nemocnice, mám rozsekou hlavu z rozcvičky. Takže ve mně úplně by se krve nedořezalo, já úplně tady tohle nesnáším. A hlavně mi pak vadí, že se prostě celý den neuvidíme a uvidím ho až večer. I když je teda v pořádku, nic mu není, má to zašitý a nemá jako nic mu není, nemá otřes mozku, nic takového prostě. Ale tohle úplně nesnáším. Už takhle mi asi dvakrát volal, jednou, že mu vykloubili rameno na tréninku a ještě kvůli něčemu. A teď jsem tak jako víc v klidu. V práci jsem byla taková jako úplně to ve mně jako tak jako
Jak to mám říct? Úplně jsem měla takový hrozně jako divně stažený pocit, kdybych mohla, tak nejradši bych jela za ním do té nemocnice, akorát, že jsem, že to je zbytečný, protože stejně byl celou dobu u doktora na šití a pak jel zpátky na hotel za klukama. Ale... už by byl doma, když teda momentálně je na zápase, nehraje teda, není ani na lavičce, je tam jenom jakože na tribuně. Ale už chci, aby byl doma, abych ho viděla, že je opravdu v pořádku, co mi poslala za fotku, tak ho můžu možná vzít s trojkem, protože tady má takhle úplně, jakože je tam bez vlasů, má to tam teda zašitý a takhle to dopadá, když si myslíte, že se nic nemůže stát, no. Nebo ne, nemůže stát, ale je to furt kontaktní sport, ale tohle by se asi nemělo stávat, když máte předzápasový trénink. No. Ale je v pořádku, to je nejhlavnější. No nic, slyšíte tady určitě uši, jak tady žvejká kostičku. Tauši! Tauši! Já jdu dokoukat ten fotbal. A pak se vám ozvu. Už jsem v klidu. Už jsem v pořádku. Tauši! Čiže tady se mnou? Čiže tady takhle se mnou mažlíš? No jo. To je fakt burst. Ty jsi fakt burštík, viď? A ty jsi můj kámoš. Ty jsi moje láška. Tak já jdu teprve jíst. Honza měl dneska přednost v pice. Protože jsem hodná na něj. Jaká byla pizza? Dobrá. Dneska máme teda čtvrtek a já akorát vyzvedávám Teuše z barbershopu, protože jsme ho poslali s Honzou na takovou proceduru pro... No, jakoby takhle. On teď hrozně pouští chlupy, úplně jako v šíleně, to jsme ještě snad nezažili. Takže jsme ho poslali nějakou proceduru, jakoby, která by ho toho měla co nejvíc zbavit a ještě na bahenní zábal. To je jakoby proti... jako proti nějaký vyrážce a takovým věcem, že by se toho jako měl zbavit, protože si hrozně líže packy v noci a nás to úplně vytáčí. Takže já ho jdu teď vyzvednout. Venku prší, včera celý den sněžilo a dneska prší, takže super. Nemám deštník, moje klasika. A já teda vyrážím, protože to mám asi ještě nějakých 5 minut teď pěšky, protože u toho barbru se nedá zaparkovat, takže musím ještě teď nějakou dobu pěšky. Naštěstí jsem si teda vzala šálu, takže si asi uvážu šálu kolem hlavy a samozřejmě jsem si včera umyla vlasy, takže chytrý. No, ale já jdu, aby tam to už zbytečně nečekal. Už nebudu mluvit dneska. A mám roušku. Jo, mám roušku. Tak je to dobrý. No nic, já jdu, vyrážím za ním. Neštěr! Tak čo, ty jsi prdělavý? Tak paní říkala, že byl teda neskutečně hodnej, to jsem teda překvapená. Byl tam malá paní, takový mladý klučina a ta už měl teda ozonovou proceduru a bahenní zábal, plus mu ještě koukali, jestli nepotřebuji se stříhat packy a žlázky vymáčknout. Takže mu jenom navaskovali paciny, protože drápky má sestříhaný a na žlázkách jsme byli nějak koncem prosince, takže tam nic nemá. Ale je úplně vyvoněný, vyfénovaný, že prej držel úplně u toho fénu, říkal teď pán. Což nechápu, protože když doma, když jsem ho chtěla párkrát vyfénovat, tak mi frér utíkal, no ale tak vždycky většinou u těch cizích je to něco jiného. Já vypadám hrozně, takže jedu domů, samozřejmě jsem zmokla, protože prostě já. A furt se šlám teď na vlasy, mě úplně vytáčí. Ale hlavně tady jsem na té hlavní a furt tady projíždí auta, takže absolutně netuším, jestli něco slyšíte. Ale hrozně milý a určitě tam půjdem znova, víte uši. Půjdeme tam znova? A měli tam pejsky, paní tam podle mě měla svoje dvě malé čivavy, nebo nevím koho byly. Tak ty tam byly takový, jako že si tam s Teušem hráli a říkala, že tam rozkousala pár míčků. Teuš. Ale na nic, já jedu, protože už chceme být doma, viď? Za tátou jedeme. Jedeme za tátou, než pojede na testy. Takže já jedu, uvidíme se doma. Vypadám fakt nádherně. Co to je? Už jsme doma, překvapivě.
jsem se už převlíkla do teplákovky, jak jinak. Možná se budete slyšet, že už je víc než mě, protože... Jo. Protože tady chrochtá prděla malej, viď? Jsi unavený z toho? Barbaru, to je uši. Takže Barbaru určitě doporučujeme. To je už voní, jak kdyby jsme přišli z Laše. Úplně. Vy, ty krásně voníš, řekni. Ty krásně voníš. Nevím, jestli jsem to říkala, ale je tam neskutečně milý personál, takže určitě doporučujeme. Když tak dám link do popisku na ně. A ještě vám sem přihodím nějaký fotky a videa, protože nám paní něco posílala. Víte, jak tam byl Teo už? No jo. No, já už tady přestanu o tom rozjímat a plácat furt to stejně dokola. A naše dneska luxusní večeře bude tady tahle výborná polívka z Marks & Spencer, co jsem kupovala na rohlíku. A k tomu budeme mít pak chlebík a pak si asi dáme jako další chlebík. A to karpáčo, co jsme si nedali včera. To je jedno. Dneska máme teda už pátek. Je už klasika, venku je tma. Je něco podle mě okolo 6:30. A já jsem akorát přišla před chvilkou z práce a šli jsme s Teušem na procházku. Teď jsem mu dala vařit mrkev, viď, protože jsem tenhle týden ještě neměl. A zapla semičku, na kterou jsem včera zapomněla, a máme ji narovanou špinavým nádobím, takže aby byla co nejdřív čistá. No a dneska jsem se stavovala pro zásilku v Notínu, protože mi tenhle týden došlo všechno, co mohlo, co se týče kosmetiky. Tak jsem si říkala, že bych vám tady udělala takový menší haul, i když vlastně haul vyšel teď nedávno, ale prostě mi teď všechno došlo a pořídila jsem si pár nových věcí, o který bych se s váma chtěla podělit. Objednala jsem si teda odličovací vatový tampony, pak jsem si objednala tady ten dětský Johnson's Baby šampon, protože už si nutně potřebuju umýt všechny štětce tenhle víkend a už mi došel. Já teda používám dětský šampon na to umývání těch štětců. Pak jsem si tu vzala, to je teda pro mě novinka, od Caudalie to tonikum nebo ten toner, protože už mi došel z toho Laneige a říkala jsem si, že vyzkouším něco nového, a když jsem byla na Notínu, tak jsem si říkala, že vyzkouším tenhle. Pak jsem si objednala klasicky tady tu Biodermu, bohužel neměli to moje půllitrový balení. Zaostří se to? Jo, neměli to moje půllitrový balení, tak jsem si aspoň vzala tady těch 200 ml, to musím před ním schovat. Pak jsem si vzala tady tu svoji klasickou sebu, protože ta mi taky došla. Vlastně společně i s tou Biodermou tenhle týden. A pak jsem si vzala tady ten make-up od Lancome. Čekajte, já zkusím otevřít. Tou jednou rukou tady fakt blbě. Tady ten make-up od Lancome, ten Tint Idol Ultra Wear, ale tentokrát jsem si ho teda vzala v barvě, vy to teď neuvidíte, ale 021. A to myslím, že nějaká beige jasmín. Já jsem používala tu 08, ale teď mi na mě přišla hrozně světlá A když ještě byly otevřený obchody, tak jsem si byla vyzkoušet jinou barvu a říkala jsem si, že jakmile dopadlám tam ten svůj, tak si vezmu jinou, a tady tahle mi se dělá nejvíc k pleti. Tak už se na něj těším, protože si připadám tam v té fakt jak nějaká teď sněhurka úplně. Nechápu to, ale prostě už mi nesedí, takže jsem si vzala tady tenhle a mě ten make-up vyhovuje, protože není úplně šíleně takový hutnej. A já úplně nemám ráda, když mám pocit na obličeji, že toho tam mám hrozně moc, takže jsem si vzala tady tenhle a to by bylo teda všechno. No a nás asi čeká klasický pátek doma, jak jinak. Asi budu jenom pouklidit kuchyň a prádlo, co na mě čeká v druhé místnosti, a neustále to odkládám a už mi se mi to tam hromadí na tom našem pingpongovém stolu.
Takže to si musím rozstřídit, co potřebuji vyžehlit a co můžu uklidit. Jo, teď si lehneš. Dneska máme teda sobotu a my jsme teď akorát dorazili s Toušem do centra, protože se tady máme potkat s Áďou a s Hugem. Jsme si říkali, že když kluci jsou zase dneska na zápase, tak že se takhle srazíme a chceme... Tady jdeme, pojď. Tady už je. V klidu, v klidu. Chtěli jsme se někam i na kafíčko vyzvednout. A přece jenom, když chodíte, tady už je v klidu. Přece jenom, když chodí do těch parků, tak tam nic není. Takže už mi asi volá, takže se vám ozvu zase pak. Dneska máme teda už neděli a my vyrážíme s Honzou, my vyrážíme s Honzou na snídaní do centra, na oslavnou snídaní, protože včera kluci porazili Spartu a jsem zvědavá na... Jsi to těžký se rovnou? Ne. Tím můžu se něco zeptat? Přepsali jsme historii. O 25 letech. Takže my to jdeme oslavit snídaní a možná se pak někde projdeme. Ale vpravo, jsme to včera vyloupili. Thank you.
Já bych se s vámi už tady teda rozloučila. Já už jsem za tenhle vlog začala stříhat a došlo mi, že jsem vám slibovala, že mám pak něco natočím s tou Áďou, ale bohužel s těma dvěma našima prdulkama prostě to nešlo. Ty tak hrozně táhly, že jsme byli vůbec rádi, že jsme někam došli. Nakonec jsme teda ušli nějakých, myslím, že 7,5 kiláku s nima, nějak hoďku a půl nám to trvalo, ale byl to docela boj. A co se týče dneška, tak tohle byl snad první den v tomhle roce, kdy jsme prostě s Honzou byli jenom ve dvou na snídaní, ve dvou jsme se šli projít, takže tam máte spíš jenom pár záběrů, jak probíhalo naše dopoledne a chtěli jsme si to tak jako spíš užít ve dvou. A i tenhle vlog jsem se tak snažila nějak jako ladit, že v každém dnu vám natáčím něco, samozřejmě nemám tam prostě 7 dní v týdnu, ale prostě 7 dní v týdnu je pro mě nezáživnejch, takže si myslím, že to je něco, o co byste ani asi nestáli. A co se týče ještě jedné věci, tak mi začalo docela dost chodit zpráv na Instagramu, co se týče Teuše, nebo plamene francouzského půlučka. Tak mi ještě dejte prosím vědět do komentářů, kdybyste měli zájem o nějaký video, co se týče prostě francouzského půlučka, ve smyslu, že třeba jakomu dáváme stravu, jakýmu kupujeme dobroty a tak dále, protože já vám hrozně ráda poradím, samozřejmě nejsem žádný odborník, nejsem žádný veterinář, nic takového, ale přece už jenom máme trošku zkušenosti a sama, když jsme si pořizovali pejska, tak jsem dostávala rady od kamarádek nebo od našich, co měli psa a tak dále. To jsou věci, které se vám budu hrozně ráda sdílet a vůbec nemám žádný problém vám cokoliv poradit, samozřejmě každý pejsek je jiný, každý pejsek i co se týče plemene francouzského půlučka je jiný, ale myslím si, že v tomhle jsem docela ochotná a myslím, že paním nebo slečnám odepisuju docela rychle a vůbec mi to nevadí, spíš mě to tak jako potěší, že jakoby se mě zeptáte, nebo jakože mi důvěřujete na to, se mě zeptáte. Samozřejmě, co pak s tím mým názorem nebo s nějakou tu věcí uděláte, už je na vás, ale určitě bych vám nikdy nedoporučovala něco, co jsme nepoužívali my nebo čím se my neřídíme. A to by bylo asi všechno. Jsem ráda, že jsem to zvládla říct, ale doufám, že se vám tady ten vlog líbil. Já jsem se ho upřímně jako užila, prostě je to taková klasika, no. Já bych se to s váma už rozloučila, doufám, že se vám tady ten vlog líbil. Budu ráda, že mě začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu, popřípadě tady dole na YouTube. Určitě tím moc podpoříte můj kanál a určitě se brzo uvidíme u dalšího videa. Tak pa!